Boom, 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 boom. Bang, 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 bang. Ow, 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 ow. It looks something like this. Fusa! Na přítahy! Jsem se chtěl hrabat v bovnech. Takhle, jo. Hrunaj, pojď! Píčo, vole, jsem strachy, ty krávo. Do píči, komu já vole ukazuju? Dobrý, vole, jsem tu. Biblický Herkules. Filipe! Do čeho jsi tu vrtal, ty vole? Ty píčo, vole! Krása, no, že by to bylo úplně lehký, tak to zrovna ne, vole. Jiná liga, než se přehrabovat v koksu. Ten já ti dodávám. Vole, oni nemají smích, ty vole. Aj, cítíš, no. Potom mu, ale ten je na prach. To je, no. Tohle ten je úplně... To je všechno. Šílenosti, ty vole. Tohle je přesně Alešovo typ. Takže my jsme Anabolic Engineers a 14. srpna startujeme. To jsme my, takže buďte ready a noste ready. Oh! Hej, jestli budeš hejtit, kámo, tak se tě chytím. A to nechceš. Obří temná díra. Přesně. Pohltující veškerou vaší pozornost. Přes galaxie. Přesně, tak pohltí veškerou pozornost obří černá díra, vole. Super masivní, vole, black hole, ty vole. Bum! Přesně. A taky jsme tady vyfasovali lopaty a brzdá seberu chlupaty.